Ahoj, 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 tak jo ahoj. Yes, yes. Nazdar všichni, ahoj. Čau Žabec, čau Dino, zdraví vás Lukáš Budaj a Radek Jirgl a jdeme všichni společně na velkou Maxi Bulvár CZ Party, která bude u vás na Dýnu v Žaci 1. prosince 2012. Budeme přesně tam být dva. Jasně, přesně tak, po 7 měsících se na vás hrozně moc těšíme. Nejenom, že tam budeme být dva, ale budou tam taky velký soutěže a hlavně muzika a taky spousta drinků. Takže doražte i vy a slibujeme, že budeme pařit až do rána, tak jak to máte rádi. Tak čau. Maxi Bulvár CZ Party 1. prosince Dýno Žatec.